Děkuju. Ještě jednu. Chuť by byla. Spolknul ten antabus. Ano. Zavolejte pana primáře. Už jsem ho zavolala. Už měl pivo, víno, tři panáky a nic. To nic. Nevomituje. Nezvrací? Ne. To není možný. Koňáček nebo whisky? Borovičku bys měl, bratře? Máte borovičku, sestro? Máme. To jsem ještě nezažil. Co je to za člověka? Pane Stiskále, máte tady tu návštěvu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, doktore. Pane Bohuši, jak se vám daří? Oni mysleli, že se pobluju. Po co? Že se pobluju. Před nima nikdy. To ti dají takový prášek. Si to vezneš a potom pij, napij se, čeho chceš. A oni chcou vzbudit nechuť k tomu chlastu, rozumíš? To se pobluješ po tom prášku, se napiješ něčeho, pobluješ a jenom cítíš, už bluješ. A já nic, já si říkám, nebudu blud. Takovou radost jim neudělám. Ti čuměli doktoři. Primář Vlček, doktor Pavlata, sám vyléčený, dělá vachra, prý nevomituje. No ale druhá pravda je ta, že jsem potom šel do parku a tam jsem blul jak Amina. Hodinu jsem vomitoval, jsem myslel, že zdechnu. Ano, slyšel jsem. To je taková ta antabusová kůra.